To není možné. Na mou věru, pane, jen to si nepřipraví a poznáš sám. Vrchního kuchaře Jiříka. Kde pane králi, přijete si? To nehada, mi připravíš k obědu. To ti ale povídá, ani kousek neochutnáš. Jsi mi za to hlavou zaplatil. Ale pane králi, co to může být za zásadu hada, že ho nemůžu okusit? Tak už to v našem zámku chodí, slunce je velkou zlatou lodí. Už od časné raní doby každý by se smál, jenom kam na trochu zlobí, zlobí. I pan král vidí svět černý plný sazí, hubu je spílá, prostě kazí. Slunce přesto zlatou lodí, každé ráno, každé ráno, tak už to v našem zámku chodí, každé ráno, krásné ráno. Co se na svět mrčí, babin, každé ráno, je svět tanci smíku a krásné ráno, krásné ráno. Ježíku, hezký hladý pane, dobré ráno, dobré ráno, ať celý den se ty lístavy, jak to ráno, krásné ráno. Nás. Ne, však jste mi to zakázal. Nalej mi víno, ale tvá hlava za to, jestli přeleješ nebo nedoleješ. Dej mi ten zlatý vlas. Však je můj. Nedám. Můj je. Já si jej zdvihl. Ale já viděl, jak upadl, když se zlatovláska česala. Prozradil jsem si, říku, zaslouží si smrt, ale když mi zlatou lásku přivedeš, daruji ti život. A kde ji mám hledat? To si směl rozmyslet dřív, to je tvůj problém. Proč jsem jim tu toho hada chutnal? Proč? Kde mám hledat zlatou lásku? Dám ti zlatou lásku, jestliže uhodneš, která z nich to je. Jestli neuhodneš, není ti souzená a odejdeš bez ní. Ano. Kdyby to mohla být tato? Tak ne. To je možná tato? Ten náš pan král. A nechceš třeba mě? Vás ne, já musím dovést jenom zlatou lásku. Našel jsem ji! Zlatou lásku si má. Inu, našel jsi. Moje zlatou láska je teď tvá. Děkuji.
ti prstýnek dám. Já ti za ní dám svůj. Lásku věrně mi přísahej. Celý život při mě stůj. Lásku věrně mi přísahej. Celý život při mě stůj. Já ti prstýnek dám. Já ti dám za něj svůj. Lásku věrně přísahej. Celý život při mně stůj. Lásku věrně mi přísahej. Pojďte tancovat.